Na, počkej, co? Já jsem v tobě, IZ? Mně se to líbí, já nevím, proč jsme to ještě neudělali. Ale zase na druhou stranu, my nejsme i kryptoexperti, největší kryptoexpert je Čeky na české scéně, když tam řekl, zítra kupujeme Ethereum za 5000. Jaká cukrka má? Nebo co na mě zkoušíš? Co na mě zkoušíš? Běž pryč! Chuj! Chuj, vypadni! Pane bože, odešla bouřka a trochu prší. Jo, počkej, my neprodáváme ještě. Ještě ne, jdeme teďko pro Luťando, nemáme kód. A já si musím psát i do vlastního chatu, protože už je to pozdě. Jestliže nehraješ Gothy the day before, nemůžu, čekám na Game Awards a ještě Altabu a to píšu do vlastního chatu. To tvrdá práce ten streaming, jako kdokoliv, kdo tvrdí, že to je easy. Tak je lhář? Ne! Žijete v pohodě? Jo. Já si myslím, že reálně u toho socio chatu se tenhle chat totálně vyšťavil. Napsali 3 zprávy na 3 otázky a to je konec tyhle jejich psaní na následující rok a půl. GG boys. Ale pohodička, čet, dneska rozdáme tunu PlayStation her, Spider-many, Ragnaroky, Avatary na PCčko, Last of Usy, Horizon Forbidden Westy, život je dobrý. Já bych psal do chatu, nejsem ale vtipný ani kreativní. Stačí doslova na... Tak si zavři dve. No, já bych se tam nevracel, Melichare. Já bych si dělal Lost Plážos tady, lehárkou. Já bych se tam nevracel, no. Já bych se tam nevracel. Ale musíme ukázat sna. A to je zamčený ty dveře, jebem na to. Ale jako v chatu nikdy nemusíš být vtipný ani kreativní, stačí skopírovat ten emote, co napsal ta psápek před tebou. Běž. Oh. Hoši, je tady šikanuje ta s***a blecha. Pavel prostě, Pavel prohrává proti bleše. Když jsem kupoval 4, what the fuck? Co tam dělá? Jak to tam je na tom stromu? Já. Aj. Tak to je... to je dobrý, no. Jo, A to jsem nevěděl, že ho takhle nemůžu. No, tak já asi uvidím tu holčičku, kde je přímoče, no. Děkuju za zvuk. Já z toho budu mít infarkt. Jak z tohohle ven, do... Čet, já bych vám chtěl říct, neumím psát do chatu. Že mám Sierra Club a vy ne, takže bych jen rád, abyste tiše záviděli. Budeš to restreamovat, Game Awards? No jasný, co může. Takže nemusíš nikam chodit. Nikam nechoď, reálně, nikam nechoď už tak jako na sledující 4 hodiny. Co pryč? Budete na ty Game Awards se dívat spolu? Jo. Klidně si můžeme přitulit a podělím se o popcorn. Dobře, to druhý ne. Vojto, o? Ano. Ale víš, že když promuješ to, že budeš koukat na Game Awards, tak to vždycky musíš, že jsi oficiální partner Game Awards. Drž hubu, já vím, jako to je reference. To nechápu. Že opravdu někdo z tohohle klipu dokáže udělat mým, jo? Ty vole, Melikar už viděl ten klip, teď o tom mluví. Hráči. Babel! Babel! Co ti jebe, Pavel, jaký hráč? Hada. Jaká cukrka má? Nebo co na mě zkoušíš? Co na mě zkoušíš? Běž pryč! Chuj! Chuj, vypadni! Jako to trolí, chuj, než tě z tebe trefí šlak. Vypadni.
Hele, no to je... Pak seš úplnej č... Vrať se tam! To je... Ty vole, tohle je jak ten Filthy Frank, když prostě rapuje, ty vole. Takhle tam ty vole Filthy Frankovi lezl ten Černoch prostě do toho baráku zatím, když tam začal rapovat. Říkajte mi, že jsem jedinej, co přežil, ne. Jsem jedinej, komu se to laguje. Willkommen, Ausländer, Herding, willkommen, willkommen. Čo? Jsou kde? Pavlíku, ale dobře si ho tam tu. Tak tady už nic neuděláme, my jsme. Slyši, máme dost? Každý jsme mohli zkusit ten. Kvotu máme, takže v pohodě. Díky Krakine za 111, každá korunka dobrá, koruny, halíře dělají talíře. Děkuju za 111, šéfíku. Ale vůbec bych to nevstával s tím topdonem. Paráčky za to stojí. 29 korun. Kdybychom nehrazili ty, ty tady je lopata, jak to, že se mi neviděl. Já bych ho. Dobré, vlastně. Nebude tak úplně na ty tam, ale kvotu máme. Máme dost? Máme dost? Já, ale kurva, my máme jenom 55 z minulý mapy. Za co jste tolik utratili? Dobrý. Jaj, Pavle, ty lopato, lopata zaskupila lopatu, jaj. Ne, já jsem neutratil za lopaty, dostávám pokuty za to, když chci. To bude stačit na Titána, vole. Dobrý večer, pane Agrlov, Agrlov. A ter, dík za stopáďu, vítej tady, fuuu. Na Titána, my jsme šli na tutorial mapu a dostali jsme z jí první doma v životě, D, tak jsem si řekl, že podpořím svého topstreamera Agrlov busem i v točce. Víš, že si tam pane Cisko. Proč říkáš vy a ne my, Pavle? My. Že Pavel přežil, že jo? Je tomu tak, jakoby, má pointu, jako nechci mu stranit, ale he's right. Kvůli tomu nemám najednou ego, vole, jak Wiz Khalifa. Co? On umřel? Ne. On vyskočil brzo a slyšel jenom whoop a vyletěl z lodi ven. Tak to je fakt. A skvělý, že kvůli němu budeme mít místo, fakt je. Já je lopaťák, vole. Můžeme mu neříkat nějaký jinak než lopaťák od teď? Chudák, chudák Pavel, takový rant, ty vole, a tolik smrtí. Lopaťák. Tak ale ještě ne, ještě tady, ještě tady. 3-3-3. Ty vole, čas na Titána jim ho. No tak to asi máme jenom 50 minulý kvóty. Co? Jak můžeme mít 50 minulý? Protože lopata koupila lopaty. Hej, to si dělá prdel ten Pavel, ne? Jak mohl pro... Ty vole, je reálně, já seriózně, to je fakt něco neuvěřitelného. 10 baterek, když nejsou ve slavě, milion lopat, když nejsou ve slavě a doslova z minulý kvóty nám nezbylo nic. Hej, já si fakt myslím, a teď si vem, že takhle Pavel investuje u terminálu, ty vole, když se bavíme o lopatách, jenže on takhle investuje všechny svoje prachy, ty vole, i do těch bytů ve Španělsku, protože mu sestra řekne, že to je dobrý nápad, ty vole. Ty vole, neříká mu nikdo, že je dobrý nápad Dogecoin? Ty vole, ale on na tom reálně vydělal, on to akorát prodal strašně brzo, ne? Nebo něco jako jo? Jo, díkuju za 6, díkuju moc. Ale zase na druhou stranu, my nejsme i kryptoexperti, největší kryptoexpert je Čeky na české scéně, když tam řekl, zítra kupujeme ne, Ethereum za 5000. Už ne, to neříkej. Počkej, máme tam ještě náhodou to. Halo.
piče! Ty vole, nejenom že to přežil, ale my jsme podlítali a Vojtu chytla ta chobotnice. Já už nemůžu, kurva. Počkej, co? Já proč jste podjeli? Ty vole, já se z vás poslou, vy jste totální. Ty byl být mrtvej. Vy jste největší, jaký jsem kdy viděl. Jak mi, však jste jich a byl kraken. Kámo, a proč jste mi nakoupili? Ty tam hnedka z toho strhli pokuty. Minus 154. Dobré, no, v pořádku. Ale kvota je splněná a ty máš je hlavní kvota. Pojď tam zabije kraken, tak jako co děláte? A on mi to vycinkal, já jsem na to ani nesáhl, on mi to vycinkal předem. Hlavní je, že je splněná kvota, buďte v klidu. Typický jo, to další Pavel, dáme a pak můžeme na titán. Pět let se neukáže, vole. To jádro jsme prodali, ale pak instantně, bohužel. Dobrý pohoda. Ty teda. No asi tak hledat, tak do... S těma penězma, co máme. Tohle je nejhorší ne, Game Awards intro počasný. Zatím. Hledá tak do čobolova. Já bych řekl, že čekal doma lepší, no. Wow. Wow, Pavle. Tohle se mě zranilo. Tohle ten BAM dostaneme zítra. Dostaneme zítra zákaz na reference a nedobná reakce. Ne, no. Prosím, pánové, neříkejte Filipu Kraučerovi, že jsem dneska nedojedl oběd. Ne. Kraučerovi. To je nějaký azijský jídlo. Ty vole, v kým to... Já jsem v někom na tom žebříku. Ve mně jseš, nesprám. Na, počkej, co? Já jsem v tobě IZ? Mně se to líbí, já nevím, proč jsme to ještě neudělali, Iro, ale... Ara, ara? Ty vole, ptáče to. Ara, ara. Pojď to... Ty buzíci si nás nakoupili bez nás! Proč je exit doslova u vchodu do... Na p***u spawn, na p***u seed. Run byl stejně mrtvej. To je zmrzka, jestli bych to slyšet i vevnitř. Myslíš to taky? Dneska titán jakoby nebude. Já budu mít titanově pevnou erekci, až se vám ukáže trailer na Dishonored 3. Čiu, chat. No. Funguje ten bot celou dobu, že jo, že jo? Vůbec netuším, kde jsem. Piv Sony! Ha? Vedám zaklínač 4 trailer. Rýz. Ty že to je jenom za 12. To je úplně jako... Doufám, že tady bude snubák. Litrový ukazovátku za 91. A okurky za kolik? Za 56. GG, boys. Počkej, já oslepím někoho. I am the funny clip maker. The devastator. Ty měl zaklínač 4 trailer, ty budeš brečet, že to vyjde až za nejdřív 3 roky. Nechoďte za vřenýma trailerem. Už je půlnoc. Za dvě minuty pro DigiTime. Jdeme se podívat, jdeme slouchnout další políčko v adventním kalendáři. Bohužel, ty vole, chtěl jsem tady vylejzrovat někomu v oči. Přijít kole na nějaký hasičský ples a zeptat se, jestli mají licenci na Pavle. Hazardní hry. Pavle, koukej. No. Mohli by tam ukázat datum vydání Horizonu na PC? No, to bych to třeba i někdy dohrál. Ale já bych spíš ty vole radši měl jako Ghost of Tsushima na PC, no, ale jako... Oni to prostě trolej zase jako s Bloodborne'em. Děkuji Erikáček, za 150 korun bude tam Mass Effect teaser prejge. Tady kdyby tam byl, tak stejně. Bude reakce na YouTube, na Game Wars na YouTube, jako jestli to bude Wartamer nebo Grouper reuploadová, myslím, že určitě, že tam nebudou copyright strikey. Včera přijel do Little Company nový monstrum, jmenuje se Šách. Šách kdo? Cicko jich ze stopa, děčus. Tak pán bych chtěl Ghost of Tsushima na PC. To bych moc chtěl, pany.
Chtěl bych Goťovťu tíma a dvě PC. Mohli by ho mezi trapošní ukázat nový Deus Ex. Konečně je Viktor na mojí straně. Děkuju Rausík za 192 korun. Neumím psát do chatu smiley face. Ty pičo, to je frajer. Prostě dropne 2 kila do no. Če, dneska se nepíše, že je půlnoc a jdete spát, ok? Přestaňte to okamžitě psát. Dneska se to nepíše, protože dneska naopak o půlnoci vstáváme. Protože jsou Game Awards. Yes, nejsou to Prodigy, co? Jak jako nejsou? Alien Weaponry. Tak to doufám, tak to znamená, že bude nějaký banger headliner další. Zase z Ghosta, bohužel. A to znamená, že už je i nový Kaufland políčko, určitě ne? Počkej, já si musím dát vykřičník, Kaufland. Už by měl fungovat adventní kalendář, tady ne? 8. už je tady. Co je, co je teďko 24 hodin? Ještě trpělivost. Ne, ono ještě není otevřený. Číslo 12 v Rock for People jsou Tool. Reálné? Sakra, oni ho teprve vařej. Oni teprve vařej. 8. Už? Nic to furt nechci zobrazit. Už? Ha? A. Mně už to funguje. Chat, proč to nefunguje jenom mě, když mám spolupráci? Do refreshu a stejně to nechce načíst. Ještě někde má být kalendář. Ještě si myslím, že na Smarty bude takovýhle kalendář. Kdopak je tu zvědavý Tom Foolery? To je tureta, která takhle se naklání a ukazuje to jako by ten range. Kdopak je to zvědavý? Znamen nechal ty piva, ne? Nebo je vzal hajzet? Dalfík ze 105 věků, Kocík ze 15, Šéferis dík ze 40 měsíců, $5, saky saky. Jo, doby, kdy si mohl dostat blowjob za $5, tak to jsem nebyl naživu. Mně nejde claimnout ten Deathloop, protože nemáš Prime Sub. Let's go. Kolik mám? 5 odpoledne? Čiže kolik minut můžu strávit vevnitř, když teď je 5 odpoledne? Dvě minuty. 5. Nevím, TBH. Nikdy na mě neskoušejte zkrátku TBH. Nezajímá mě ty vaše anglicizmy. To mě vyhul, péro. Ne! Tohle ne. Je, Tony Salieri, vítám vás. Ty pičo, málem mi skočil na fanfulína. Dark Marble, díky za 2 darovaný suby. Děkuju ti. Ten se má. Jsme nechali ty piva. Vole, kdo mi vypil všechno pivo? Kdo to do sebe všechno najebal, ale pičo? Kde je ten autistický bastard? Čet má vůbec smysl ty vole ohledat. Radši bude lepší, když ty vole nebudou mít penalty, ne? Bude lepší, když nebudu mít penalty. Proč to u Čechy vypadá jako sraz autistů? Čer, what the f***? Potřebujete být jako ofenzivní? Počkejte si na můj sobotní LEGO stream, to nás tady bude 6 a budeme skládat LEGO. To teprve uvidíte, sraz autistů.
Star Wars a další. Hail to the king, baby. Udělej tomu psovi ASMR, přítelkyně, se to je postará po náročném dni. To vezme takhle ten nádřík, začne ti ty vole takhle dělat obličej a toho bude dělat zvuky jako... No takový zvuky, že by si možná... No. Tady je můj kundí hvízdek. Bárek. Pokud jde těhotná žena plavat, stává se z ní lidská ponorka. Karle, tak to je vál tenhle příběh. Co se stalo? To se stane jenom tlustý, opravdu. No, jakoby, ale těhotný nejsou tlustý, ne, vole? No, jakoby... Cože? Nejsou těhotný, jsou jenom dobře nažraný. Cože? To protože dali výpečky, mají každý den chuť na výpečky se zelím kvůli hormonům. Máme problém, máme jeden takový problém, to je to, že všichni chodíme sami. A to není pravda, sami, Pavle. Já jsem jo, protože každý si tady jede na svém píšečku. Jo. Každý se tady jede svojí show, vole. Píču, mrdáte na to, ale úplně, si jedete tady svojí vlastní show, vole, aby to bylo celý jenom o vás, to Little Company, a nemyslíte zase klasický týmově. Co meleš, Milikar, jsem šel s tebou! Ty obzvlášť, kurva! Teď jsem šel s tebou a ty si radši skočil do ty díry! A chytil si mě? Ne! Miláčku, miláčku, no tak nechil se, okej, okay? Nechil se, hele. Za chvíli Game Awards, má to být zábava, v klidu, oni, já to chápu, jo, dobrý, já vím, že chceš hrát seriózně, kompetitivně, že už se chytáš na tu korejskou ligu, i když zabanovali v Koreji Twitch, ale, hele. Za chvíli Game Awards, neboj, oznámějí ti něco zajímavého, čumáčku. Dead Island 3, prosím. Ha! Ty vole, no, tak nevím. Tak to není vtip. Pavel sní dvě ponožky, vole, potom jestli to oznám. Pavle, ty vole, ty dneska. Pavle, konečně ti, ty vole, ta ponožka zacpe. Left 4 Dead 2, sorry, Pavle, ale ta vyšla před 17 lety už cirka. Proč nikdo nedal přistání. Co? No nikdo nedal přistání. Já, Before 2. Máte úplně absurdní očekávání, já vím, že tam bude Bloodborne na písku. No, a to je realistický docela. To je? Jakoby jim přijde už určitě trapný tolik let, bej ti ty PC hráče, jak tam daj. Bude tam Bloodborne na PC a Silksong, ano. Já si myslím, že tam bude trail jedna na sex dvojku aspoň. Co je ten Když jsem mi to chtěl vyšetřit, a ty si nechtěl. Vysvětli mi to, pojď, kumáč, vysvětli mi to. Pokračování sexu jedna. Okej, prostě Petr vyskoukal na private. Jak mu to explainuje, jenom aby nemusel vysvětlovat, co se stalo tehdy na ještědu. No jo. Na ještěd se chodí lidi scházet, nebo taky rozcházet. To jakoby viděl jsem obojí. Tak, kundi hvízdi, jsme tady jako první. To znamená... Pičoš, už to lootuju, vole, let's go! Co to bylo za zvuk? Někdo tam tudy skáče. No spíš padá ta lanovka, ale... Ha? Chat. Zatím jsem jakoby moc nepředvedl výkon, tak teď konečně musím ukázat, že tady nejsem k hovnu. Protože tam mináš tady, ty vole, o to by si nikdo nemohl přece zabít, ne? To je ten chat zasekaný, nebo tu fakt nikdo není? No, tak s takovýmhle koupěm já vstupuju do každého svého streamu. A pak vždycky bolestivě zjistím, že je to ta druhá odpověď. Tak se podívám, jaký je top dono.
pak se rozhoduje, jestli je čas chrupat. Ty vole, tady bych čekal kurva ten generátor. Big fucking cog. Now we are free. Čet, víte, co je nejhorší? Já mám chuť hrát toho Avatara. Já jsem se asi ztratil v Ubisoft. Já... Minus asi. Hajzet minus, konečně. Počkej, já zapotřuju na jeho mrtvole. Ten to jumpoval jako prase do těch min. Musíš od Čederu chtít jednoduchý věc. Jelím, ptáci. Jo, konečně normalizace! Tak, odsud odcházím. Tu jdu doníst, pak se ještě vrátím. Pa, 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 pa. Je to dobrý ten avatar? To jsem neřekl. Já jsem řekl, že na něj mám chuť a možná jsem závislý. Václav! Dobrý večer, právě jsem u Vortimera viděl video o holkách, co to chtějí do zadečku a říkal si, jak se má Vojta. To nenapsal ten čurák. Ty pičo, vole, ten Václav mi dává, vole. Václav, proč nejsi takhle akční na těch společných večeřích a necháš tam prostě grilovat tím Lukášem a Denisou radši? Ty jsi všechny nejlepší, ty jsi takový ten typický frajer, co dostane naloženo. A pak ty nejlepší hlášky ho napadnou až o půlnoci, když je sám doma v posteli. Táta je doma, taťko. Kde to do piče? Kde je ta loď? Hej, já jsem se ztratil. Hail to the king, baby. Vyplatí se Lethal Company koupit, nebo to je vyhozený cash? Je to doslova $10. Vyloženě je to velký menu v Mekáči, ta hra. A... mám na ní... podle mě tak 20 hodin. A docela jsem se bavil. A když říkám docela, tak tím myslím... Nemálo jsem se zasmál. Tady jako u téhle hry není problém, nejsou problém ty peníze. U téhle hry je problém, jestli máš kamarády. Hej, kde to? Aha. Já jsem dobrý sidekick, dobře doplňuji jiné lidi, ale sám jsem 4 z 10. Prosím tě, nesepsouvej se, Václave. Vyloženě ta večeře byla vynikající, já jsem se bavil od začátku do konce. Nemálo jsem se nasmál. Ta prdel pozná středověk. Tak vezmeš to? Ty smrde. Nechtěl dělat Lethal Company bundle, kde ti to hodí ty kamarády. Ne, asi. Potřebuji NPCs. Uložím to. Tak, kolik je? 3.30? Tak to ještě může mít. 3.30? Uplynulo. Warhammer, děkuju ti moc za stopáďo, děkuju ti, bratře. Morino, nazdar, dík za 18. Pane Sanue, dík za 17. Jingi, dík za 37. Hail to the king, baby. Tahle si ho z každého hráče je mod? Ne, to je na Escape. Pepsi, dík za 18, děkuju. Kdo potřebuje real kamarády, když má imaginární, ale když jich máš moc, tak si stačí vzít medmon.gg. Jak si dal výpečky, už jsme na druhé planetě. Reálně Pavel utratil tolik za ty baterky a za ty lopaty, jako jsem já utratil v michelinské restauraci za výpečky. Jsem zpátky. Už nikdo nebyl na lodi a tady zůstalo furt tohle. To je celkem sas, ne? Haló? Není to, co si myslím, že to je, že ne? Haló? Haló?
prdka! Haló? Haló? Vyjdu bro, vyjdu. Au! Sráči skurven. No nic, jdu dom. Počkej, už je 6. Mohli by tu být trable po cestě zpátky. No jo, no jo, mohli by být takový trable, jako kdyby Baldur's Gate 3 nevyhrála hru roku a fanboyové začali dělat na protest sex mody na jailfucky. Hail to the king. Super. Na ještě dům? Všichni jsou mrtví, Dave. I Melichar Oravec? Všichni jsou mrtví, Dave. I jich souká já? Všichni jsou mrtví, Dave. Počkej, snažíš se mi říct. Ale... No, jeden člověk to vypadá... Jeden člověk, co mě celou dobu poslouchá, zdá se býti mrtvý. Ne. Ne. Všichni jsou mrtví, Dave. I ten velký červ? Všichni jsou mrtví, Dave. I Melichar? Všichni jsou mrtví, Dave. Zůstal jsi sám, Vojto. Oh no! Abandon ship. No nic, je často vyňukovat z orbity. Kdo je kurva Dave? Dave je jediný, kdo přežil. Všichni ostatní už jsou mrtví, Dave. No, tak to bude dobrá pokuta. Já si myslím, že tam do Titánce nedostaneme. No, se sbírá. To je krásný čus. Kdyby tohle napsal kluk, ty vole, tak má... Kdyby ne, přímo, ale přímo. Vanessa se toleruje, no jo. Přímo, tak by napsala šíš čupapí. Co? Jak se stavuje na citrónem? No zeptej se Vanessy, kurva, zeptej se jí. Všichni jste mrtví, Daveové. Cože s citrónem? Ne, řešíme, že zase Vanessa píše nechutný zprávy pořád. Podá se mi dokola. Je takhle. No ona je nadržená, protože teďko jakoby Baldur's Gate má šanci vyhrát hru roku, chápeš? Takže ty sex mody už tam jsou wild in. No ona včera hrál. Jako to je hodně thirsty hra, no. Pavle, to bude možná proto, ty jsi nejvíc thirsty hráč Lethal Company, jakýho jsem kdy viděl. Co?
Pavle. Jenom kvůli tomu, že si prostě myslím, že jedna věc tady zní jako jeden MLG sound effect, tak jsem dneska natrženej. Já, už to, že seš. Člověk, to už je rok ženatej, tady mám nejmenší důvod být natržený. Ty vole, já jsem natržený od té doby, co jsem ochutnal testovací vzorek Manmou Championů. Mě to ještě neustálo. To Michal Noga dal všem streamerům, aby si zašukali a díky tomu to šťastně zprodávali, no. Já jsem mu musel napsat po týdnu, dobře Michale, ale už to začíná bolet ten týdenní stoják. Včela má no ale to si psali po těch práškách, co ti doporučil ten donátor, ne? A jen to byla kamagra. Ty pičo, 8 hodinovej stoják, Báro, je to normální. Bára už prostě, ty vole, já vím, že jsem jako atraktivní, ale ty vole, tohle to si takhle si nikdy neperformoval. Jo, já vím, já se začínám trochu bát. Píči! Někdo poslal klip. Někdo poslal klip, kde nějaká náhodná osoba řekla Hajzetovi aru aru a on řekl, že se mu blbě půjde domů, protože potáhne pér až půjde. Já nevím, co je lepší, to, že Pavelovi to došlo po hodině. Nebo to, že místo ara ara to přečte jako aru aru. Já prostě ten Pavel je... Ten Pavel je takovej ten vtipnej, vychlastanej strejda, co už nechápe ty současné reference, ale stejně je říká. Já ho miluju, já miluju. Oh, mám robota! Asi radši byl vychlastanej strejda, ty vole. Já miluju Pavla, od té doby, co je ženatej, je ještě vtipnější, já jsem si myslel, že to není možný. Nejdražší věc ve hře pak má. Kdo to bude dělat tyhle ty zvuky? Spoura strojů! Pe, spoura strojů! Prostě Japanu pil, vole, abych prostě s váma mohl normálně komunikovat, až byste mě vysmívali do píčky. Co tam za zástlý, jej. Ne, už nic není, můžeš jít zpátky. Co dělá ty zvuky? Tohle. Souhlasy v hlavě, to souhlasy všech holek, který si zabil, Heize. Ješ a nesnaž se mě schodit, kluba. Bojí toho, kdo bude říkat ara ara teď, ty vole. Ty vole, takže tohle se stalo na Ještědu. Řekl, běž, nesnaž se mě schodit a pak spadnu. Dám si na Vojtu jednoho doutňajsa. Tohle to se stalo. A nejdražší je ten mínus, ty píčo. Prostě Pavel aru aru, kámo, já mám dost, vole. Proč tady nic? Jo, takhle. Kokot Heisen říká mu, ty vole, já jsem nic neudělal, už tady nic není, a hádej, co udělá. Já jsem neudělal, jsem dostal stál, spadnul sám od sebe, kajpa. Tak to teda nevím, ty vole. To je zatím dobrá mapka, tu kvotu zvládem jak nic, díky mým money-making metodám. Máme tady Toy Cube, máme tady Metal Sheet, 1.40 zarobí, no, tak jsem zvědavý na kluky. Hej, kolik zarobí, jo? Ty jste rád, co se stalo? Ne, máš rád, rádo se stalo. Máš napsat. Tak to je přirozené. Chválit někoho, nějakého chalana, keď je dobrý streamer. Ty vole, Kingdom Come za 6 euro na Steamu, cítím oznání Kingdom Come 2. Jo jo, rozhodně Embracer Group nezavřel doslova teďko Insurgency developery a nepřišel o 70% na Steamu. To není na Ještědu, to je v Praze. Aha, tak ještě v Praze. A dost! Poši, vy jste... Já jsem doslova BME Pain Olympics, ale vy jste více nechutní než cápkové, co si řežou koule s tekáčkem. Poši, je tu blecha. Ajzete, dones to zpátky. Dones to na zpátky na základ, já vynesu další věci. Okay. Těch zbyli 30% společnosti už jenom Kingdom Come. No, Kingdom Come, co už 3 roky zpátky bylo zadarmo na Epiku. A teďko prostě už ho dávaj pod 10 euro bleška, po každý. Ooo, bleška. Dobrou noc. Sure, chat. Ale keď ťa budem komplimentovat po tom, čo si mi vynadal, že som... Hej, chat, já mám dneska strašnej hlad. OK, Vajnesu. OK.
Tak to jsem teda nikdy neřekl. Já jsem nikdy neřekl, že jsi nechutná píča. Já jo, podle mě. Tak budem přesně jako ty basic holky, co mají rády toxic týpkou. Dobré, bajme se. Doslova si protiřečíš. Doslova píšeš, že už mi nebudeš komplimentovat po tom, co jsem ti řekl, že jsi nechutná píča, ale radši začneš mít ráda toxic týpkou. Ale pokud jsem tě nazval nechutnou píčou, tak jsem toxic týpek přece, ne? Takže mě prostě musíš mít ráda v jakékoliv formě. Pomoc mé kamarádky se vyklubala golf, máma momentálně mě drží ve svým sklepě pomoc. Dobrá pasta, mně se líbí. Už funguje ten Kaufland? To jsou slovenské ženy, oni nevěděla čo chču. Hej, Skypo! Jako hej, mobilní tiskárna. Ty ti můžeš dělat, jo, jestli můžeš vytisknout fyzickou památku z tvých dovolených. Slovenský čobolský princ na bílém koni na ně čeká, že? Ok, já nemůžu ukazovat Kaufman, zatím co slyším termíny, jako čobolský princ. Někteří muži umírají žízní, zatímco jiní se topí. No, topí v pulině, no. Vytiskneš si svoji vizitku. Věnovaný partnerce. Kde je Herdin? Co má za moudra? Když máš žalud na bleše, tak... že... A. Nevím, tohle to je prostě... Kot 2 solo. Jak solo Q? No solo Q? Tak já se snažím... Solo Q akorát jungler furt ty vole mele opevězí. Kde, když ti holka kouří, tak to, tak jí vidíš. Elika, je tam ještě něco. Proč s tím jde s... tím jde zpátky. Když řekne... Ty pičo, to je opravdu jak solo Q, řekne mi někdo, jestli tam ještě něco je! Třetí forma je, když ti holka kouří, myslím, že ale tam ani motor. Nevidíš, kdo ti kouří. Shit. Tohle byla taková chyba, já měl hry a já měl hrát toho Avatara až do té doby, dokud nespustí ty Game Awards. To je, reálně to byla obrovská chyba tohle z toho vůbec spouštět. No. Počkej, zeptáme se Pavla. Pavle, v které části, jak bych to řekl slušně, tělesný váhy seš? Jo, dám ti příklad. Když ti žena kouří, tak vidíš všechno. Druhá fáze je, kdy ti kouří a nevidíš si na penis. Třetí fáze je, když už ani nevidíš, kdo ti kouří. Ve které fázi se momentálně pohybuješ? To je zajímavý. Když začal spontánně dělat kardio. Je tu pes. Bohužel nemůžu ti odpovědět, je tu pes. Kurvené Elko. On si myslí, že ho tady nedostane, když mluví? Co mě nedostane? Bacha, máš tam červa! No teď jo, jsem ho teďka dočnu. Máš? Co jsi přešel a nic? No protože jsem ho teď dočnu, halo, otevřete mi. Pěkný kvotička je doma. Něco, ty vole, co na odpověď je 3, nevidím nikoho. Už zase někdo zbytečně nechcípne na tom... Protože na tom planetě, že máme kvotu. Mirus, děkuji za 2 kilčaty šílenče. Točka je dneska velice lákavá. Dneska máme díky PlayStationu, tak dneska máme na rozdání celkem 20 PlayStation 4 a PlayStation 5 her. 7 Spider-Manů, 5 Ragnaroku, 3 Last of Us, 3x Horizon Forbidden West v Ultimate edici. Ty máš dost. A nějaký další ještě věci tam jsou. Plus 2x Avatar na PC. 209. Takže dohromady 22 her plus 2x roční PlayStation Plus. Čau kucí, jsem tu. Čau. Kucí. Měli bychom akorát, no. U nikdo neumře. Jop. Jedeme na kompany. Laziest employee, který teď prodá všechny cinkačky. Hele, jakoby chlapci, já vás si požádám, abyste přestali používat termíny jako hulí péro nebo holkami kouří. V rámci solidarity se mnou a s Heizetem. Hail to the king, baby. Jo? Souhlasíme? Jo. Dobře, děkuju. Je teda upřímně frustrující. Jo, třeba když se řekne ara, no. Oh no!
tenhle termín. Jack Curti Nikolas. Au, au, ar, ar. Pavle, jaký... Pavle, jaký ar, ar? Ty na mě štěkáš jako čokl, ty jsi asi něco lokl. Zkusím své štěstí. Pavel si asi něco lokl, štěká tady na mě jako čokl. Pavle, víš, kdo je můj fotr? Fach, vy jste kokoti. Já se vám fakt poseru. Já na to seru. Ne, v pohodě, stačí prostě nakoupit tím, než zletíme. Já na to seru, nemáme kvotu. Já fakt nevím, ale já jsem vám asi neřekl, kdo je můj fotr. Protože vy jste si všichni začali, vy jste si všichni něco lokli a teď štěkáte. Jo, čokl! Posílám lásku a skvělé mentální zdraví do budoucna menší. No sláva, konečně. Hoda vole, teď dám, teď máme kvotu, proč se zabíjel? Teď já tady mám laseru ukazovat, co je za kilo. Proč se to cinkáš tolikrát do píče? Protože se mi nechce čekat. Pavle, ty vole, zase tolik let ještě nemáš na to, aby si musel tomu osudu jít naproti. A já vím, co dělám. Teďka neodlítáme. Protože byl laser pointer jenom za... Jo, aha, ono to neukazuje celou, ono to je dvojmístný. Teď odletíš, tak z toho, co jsme vydělali, tak nám to sundá 40% a budem si moc koupit leda prd. Máš pravdu, Pavle, jsi ekonomická hlava rodiny. Nakup něco a další kvotu dáme a pak teprve půjdeme na Titán. Sirone, díky za 2 kilča, děkuji ti moc. Parazity, díky za 150. Já jsem výhodný. Co jsi tady koupil televizi? Pavle. Počkej. A tak nic. Jo, to nám... Díky tomu jsem dostal na Titán příští ráno na kvotu. If an entity has come in contact with a crew member, please refrain from immediate self-defense. Instead, ask the crew member the following. Is the entity being aggressive? Are you injured? Do you need assistance? If the answer to all of these questions is yes, you begin your self-defense measures. If the crew member is stressed, strike a question like, how was your day? Thank you for your cooperation and happy travels. Pavle, jaký byl tvůj den dneska? Ty pičo, no. Noč, Vojto, ale docela na píču. Frajer dobře zčernal. Cože? Co jsi říkal, docela na píču? Jo. Jak to? Ale kolik si toho zase koupil? Ha? Ale problémy, bojí to prostě život. Chápu, life. Prostě život, life, všechno není all right. Já ti to někdy povím. Pavle, ale jakoby, hele, je v pořádku být v nepořádku, víš? Ano, ano. A jednou bych udal. Dvakrát, nebo třikrát. Ale už je všechno v pohodě, protože jsi tady. Přesně tak. A hlavně tu máme ticho a intimčo jenom pro nás, bez těch dvou otravných troubů. A máme splněnou kvotu, takže ještě furt je. Ještě furt je větší jak nulová šance, že se podíváme dneska na Titán před Game Awards. Máme hodinu na to, abychom vydělali co nejvíc peněz. Kámoško, hned půjdu koupit 10 kusů do zásoby. Já mám, ne, HM-ko ne, kupuji z Uniqla, černý trička jsou lepší. A to je nějaký pro ty vole zbohat... Nejlepší černý trika, mají v Reserved. Jo, Reserved a Uniqla.
nakupuju záře a HM-ku. Chci vidět rekordní cinkačku za dnešek. Pičo, 577, no. Takže musíme každou planetu dát aspoň 2 kila. Půl polarovičku dáváte se dostanou. Půl největší donátoři. Já zajízetem Dubrkem. Vojta s Flygarem s Pudem. Čet, brali byste jako top donou odběnu polarovičku bez trika? Ty vole, ale to mě nenapadlo, no. Ty vole, on to zase ukrade. To mě nenapadlo. Mohl bych začít prodávat, no, jakoby fotky chodit, jo? Ne. Když zvládneš Titán, je z tebe Titánoběc, jakoby implikuje se to, no. HM černý triko za 250 je top. Jo, jako jsou v pohodě, ale ty vole, Reserve jsou taky dobrý. Hlavně jejich těžký bílý trika. Tam nemají potisky na většině. Ale pič, no nic, odcházím z té konverzace do Luti. Černě dneska bolí břicho a vůbec nevím, co jsem jedl, ale já prostě mě bolí a bublá břicho. Co mám dělat? Dobré. Dobré! Cinkatura! Laser pointa! Tak, tady. Motor. To jsou zaražený prdíky. Aha, čem. Vyřízni si břicho. Nemůžu, ty vole. To máš z Medichara. To bych měl vyrážku. Akné. Zeptej si Medichara, jaký má dák, jaký máš dák listýr. True, ten by mi poradil s tímhle, s tím, no. Sežen černý uhlí. Ty vole, ale černý uhlí, to je v tom, že jo? To je v té jedné magu a já myslím, že už ji nemám. Polucio, díky za sto, Paďo, děkuju. Víš míla k plsky. Děkuju ti za sto, Paďo, hele, určitě na tebe něco padne. Slepák ever, pozitří operace ever. Ale... jako takhle, zažívání se mě fakt na hovno, tyvo. Ale hodně jsem si ho fixnul. Lepší stravou, greensama, kombučou. Samozřejmě tím, že jsem třeba tolik, ne? Ještě hodina. Ona je nějaká ale pre-show, ne? Na těch Game Wars bude podle mě už od jedný. Většinou bejvá, ne? Už jsi to viděl, co to je? Ty vole, vidím Pure Arts a neklikám na to. Wild Hunt, Geralt z Rivie, soška 1:2. Ne. Takže to, jako, takže to bude 90 cm Geralt, jo? No to jděte do píči. Ani za hovno. Za $3,500. Tak to je jako, tak to bych čekal, no. Je tady Daily Dvorsnova zpráva. Já dřív neznal nic jiného než průjem. Teď žeru tolik proteinu, že musím bobky tahat ven ručně. Daily Dvorson. Daily Dvorson. Prýšou už povede čeky, no jistě. Je to Killing Monster soška. Ty tak nevypadáš. Medichare? Člověk, co si zasunul, vypadá jinak, to z něho ta energie přímo jako kapé, vole. Ten testáček, jo. On smrdí po kundě ani po prdeli. Hele, Medichare, já tady mám to. Medichare, já tady potřebuji poradit, tam výživovýho poradce v chatu píše. Dřív jsem neznal nic jiného než konstantní průjem, teď ale žeru tolik proteinu, že musím bobky ze sebe tahat ven ručně. Mohu doporučit klistýr. No jo, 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 ty vole, tohle říká náka, tohle to. Přišel jsi o super debatu s Pavlem o tom, že nemá ženu přivázanou k čurákovi. Cože nemá přivá? Co, kde, co? No, Melichar se ptal, kde si může vyhonit v moment, co bude v manželství nebo ve společném bydlení. No. Pavel mu začal říkat, že to, že přece... No, ale už je tady. Jak tam stojí s tou cedulí. Makejte, chcete se podívat na ten Titán nebo ne, kurva? Ten Pavel už má dost. On prostě přišel a řekl nám stop. Dobré, a k čemu jste se ještě přiznali, co jsem neslyšel?
Nic. Dobrý, proč tady Vanessa píše, Melichar se přiznal, že mu někdo čuchá k péru. Počkej. Dobrý, jdeme. Vanessa. My jim zase opustili, ty vole. Díky za super zábavu na narozeniny. Já fakt nevím, hoši. Takovýho lóru, ty vole. Dark Marble, díky za 2 kilo a děkuji za super zábavu na narozeniny. Všechno nejlepší, Dark Marble, ke tvým narozkám. Bacha na co? Emergency. Ta larva tam, XDDDD. Jaká larva, čestě paranoidní. Schizo, je tam larva, je tam. Jdu ven. Pomalý slide. Návrat. Mám. Zde si dal lahodnou količku v plechíčku. Já mám vlastně kolu v plechu. Jak koupím ten med od Medmonku samostatně, nechci kupovat bundle, bohužel je jenom v bundlu. Pokud máš subscription, tak to tam, tak máš zdarma ten menší. Cože? Nebudu dělat na streamu a reagovat taky nikdy nebudu. Mám pevně daný zásady. Keci! Ne, já se vždycky pořádně načeru před streamem. Melchara, když budeš jíst hodně proteinu, jaký budeš mít prdíky? Pověz nám to. Prdíky, smrdíky. Vanessa, jako jakou jinou silu. Přestaň dělat na mě nějaký cheap shoty, jenom proto, abys odvedla pozornost po tom, že jsi zbukáš. Dvojtečka uzavírací závodka. Jo, Vanessa, vole. Ty mlč, ty citronová pochvou. Wow. Ty ostravský slangy wow. Jsou crazy. Tam ten respekt, že nám umírá, jakmile, jakmile překročíš hranice z Byslavic. Vulva dementi je anatomický termín. Vulva? Jaká vulva? Pičisko? Pulina? Dobře, ale jaký rozdíl mezi pochvou, vagínou a vulvou? Nevím, neviděl jsem nic z toho. Nevím, ale vím, že v social chatu by se to všechno počítalo jako jedna odpověď. Kde je Melichar teda? Kde je Herdin? Už je v píči? Ne, jde. Jsi to vzdal. Podle mě to ztratil s náma, člověk. Dám nevěku. Melichar není Moravák, jebe vám, kokoti. Jsem Moravák, ty demente. Nejsi do píči, jsi Ostravák, ty kokot. Jeb ti, Ostrav je Moravskoslezský kraj, to znamená no, část Morava, píči. Já jsem z Moravský no, části, jasně, demente. No jasně, jsi Slezan, vole, jsi Slezan a mě z tebe slejzá kůže, když tě poslouchám. Slezku ani neexistuje, vole. No ty vole, já bych si taky přál, aby neexistovalo. Nebo aby ho anexovali. Čia, ve Slezsku není Karviná ve Slezsku? Jo. No, tak znám. A je to demen, že jo? Ten se no, tá. No, jako jo, no. No. My tomu, my neříkáme Karviná v Ostravě, ale Kurviná. Protože to prostě sedí k těm lidem tam. No. Kde je? On je vevnitř zás? Jak jako Slezsko neexistuje. Neděláme, no? Tak já nevím, znáte třeba z někoho ze Zlína? Jo? Zlíňani. Hovno. Zlín neexistuje. Ty vole, není Zdeněk ze Zlína? Já mám splněnou kvotu. Jo, jsem ze Zlína, ty cipe, píčo, no, já jsem. Cipízno, cipízno. No nic, my čekáme na Hrdina, protože se prostě rozhodl vyloženě vlíz zpátky dovnitř. Až po koule. A někdo tam před ním je. Baťa je ze Zlína, mě nějaký respekt, vole, až ti někdo dá dono 999 místo litra. Baťa je ze Zlína, ale z Gottwaldova, vole. Debíle. Tu, du, du, du. De. De, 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 de. Není jako Ivanka Trumpová. I got Ivanka Trump in the trunk of my car. To je na tom golfovém hřišti teďka už. Ale to je kvůli daňový úlově. No já vím, já vím. Což je based, jakoby, nebůlha.
Pavel nestihne Game Awards asi tímhle. Pavel nestihne vytáhnout. No jo, ježiš, zase Pavel nestihl prodat, klasický no. Turmoil tam byl. Já myslím, že Pavel stihne vytáhnout, protože před chvílí radil Melicharovi, jak to udělat, když ti vodka pává nechtěně. No to jo, ale kdo čuchal k tomu PRu teda? Kdo z vás je tady teploš? Kdo je gay? Nikdo neříkal. Nikdo nic takového neříkal, Vojtu, uklidni se. Kdo z vás? Gay řekne cože? Kdo z vás snifnul? Já vím, že někdo z vás snifnul. No. Jeden já se podrbal, druhý snifnul. Kdo byl kdo? On. A kurva. No počkej, jak co teda odkapává tomu Pavlovi? Jako odkapává ještě v pohodě, dokud to nezačne odumírat, ne? Nebo odpadávat. Už to kajtuje Pavel, už ho vidím. Dobře, Pavle. Kurý má pod hodinku, ne? Kurva, já myslím, že jsem toho saba zrušil, ale nezrušil, cinkatura, děkujeme. Letíme. On neměl tam u sebe nějaký věci? Jo, ale to už je pozdě. Ale... Jo, má je tady lopatu, baterku, to si vezmu. Aspoň mám. A nic jinýho? No, nic jiného jsem už nenašel, to buď spadlo, nebo to neměl, ale... Ty vole, jako my máme 3 baterky, já mám 4. Tady je lopata, tady je 5. baterka. A tam je ještě jedna. Ještě... Ten Pavel! Ty se nikdy dostane ten titán, protože on si prostě myslí, že ta hra jde vyhrát tím, že máš neomezený množství lopat a baterek. To nekupuje ani ve slevě, do prdele. No ty vole, Pavel je natolik bohatý, že nějaký slevy má v píči, vole, ten nakupuje jak Lukáš. Co mě jako zajímá, jestli ve slevy jsou pro plebs do píči, já když něco chci, jak si to prostě koupím, ne? Co mi připomíná, kdy začínají ty vole ty slevy na Saby, od 10. prosince? Už jsou dneska už je 10% sleva. Jo, prosím, budeme šetřit, necháme se tam na ještě 400, pak dneska týkrát, už je 10% prosím, sleva. Lidi, třikrát se z toho strne 40% a budou prachy v píče, radši z toho koupím baterky, z toho mi pokuty nedaj a budu vysmátej. Co budu schopný nějak hrát. Jo, Bludvínský tady rozjel voflovský monol. Mluvím voflov, všechny naše prachy, utratil za baterky a lopaty. Co to bylo za wafling, my tady řešíme. Hej, normálně. Já chápu, proč ten... Kdyby si neměl pozornost akvarijní rybičky, tak to je urážej pro ty vole. Tak to je prostě ty neurážej rybičky, dobře? Ale já mám pozornost, důležitý věci. Hej, u mě teďko, no má tady v Liberci ve foru otevřeli Waffle House a já myslím, že Pavel tam chodí často, když ho slyším. Dneska tu točku filmu, bude se točit až po Game Awards hádám. Uuuu! Hajzet, čum, co mám. Ty včely tam nebyly? Nebo byly jinde? Já to mám? Woo! Plus 80, let's go, moji sousedi. Díky ten dík za 105, děkuju moc, bratře. Bude se točit po Game Awards? Yep. A nemusíš tady na to bejt. Mrtka. Nemusíš tady na to bejt, normálně můžeš jít chrupat. Ráno se probudíš. A buď tam budeš mít prostě během odpoledne vysp, nebo ne. A je, oni mě zmrdají, že jdu za něma. Co to bylo za zvuk? Doslova Vanessa tady obhajuje. Ano. Akorát svojí citronovou hitparádu. Neřešte pičoviny, jde maka, kurva. Ale já tady doslova řeším píčke.
Ale já už jsem makal, já jsem odnesl úl a bylo to za 80, ani mě nedostali včely, tak dobrý jsem, Pavle. No, a já jsem na tom vydělal. Zase prostě Vojta To tam je. Ten černej tam je. Jaj. No tak se občas koukněte zase na... Nekoukejte na ní. Mám díky bane sekund na citronovou limonádu. Co? Co je s citronovou limonádou? Pavouk před tebou. A tam řeší stahování pochvy citrona. No to jo, no, ale tak ty vole, ona si myslí, že to je jak ústřice, že? Ježišmarja, tam je ten Slenderman. Ty vole, on je tady i ten černej. To je hodně špatný, no. Bys mě vůbec nezajímal. Vůbec bys neměl žádnou osobnost. Mrdám to. Ne, Richarde, budu hádat. Ano? Mluvíš vole Kramovi, že jo? Ne, ty vole, ten se tady neukázal, ani nepamatuju. Kdo jiný je otrat? Ten tady naposledy byl a napsal si četům výzikým a hejte se, aby tu může... Dák! Já toho Volga teď budu muset sunit. Našla mě. Co ten vlasatý ďábel hučí? Slezsko je jednoznačně nejlepší část republiky. Ty slavice nesahají do hranicí ani po kotníky. To je clutch god. Ty do prdele, ty osminohá píčo! Co ti jebe? To je god, ono prostě zabaguje. Ano, má ho mladí tu lopatou, tady je vidět, že Pavel už na to má 50 hodin. Je tam Pařížan. Či co, jako salát? Jo. Jakou ti spálo za dvě kiláčka? To je vlastně ďábel. Jestli se podívat jednou a pak... Jako souhlasím, vole. Pavle, ne, jak jsi umřel? Uděl jsi přesně v Paříži. Počkej, jo jo, na toho černýho, na toho Pařížana. Ne, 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 co to našel? Ne, normálně, zahoď to. Ty vole, já ho zkusím tím přivolat z dálky, jo, spáně. Ne, já to potřebuji otestovat, ty si ten základnu, máme svatý král, ty vole, tohle byl dnešní objektiv. Ty se splněná. Zakrém ten air. Bla. Tak teď jsem se posral, ale. No, tak než Teď jsem se posral, ty vole, jak se tam... Já to schovám a jak nebude tušit, tak já ho tím budu trulit a hned to dám pryč z ruky schválně, jo? A on si bude myslet, že mě... Jste debil! Hajzete! Budeme si nevěděli, jsi už mrtvej. Já se to jenom zdá, že mu ji začal vyhlas. Viděl jsi ho, jo? Viděl jsi ho. Jo, Pařížan, říkám, ne? Čet, nemůžete se ptát v chatu, co dělá ten černý krom toho, že je černý. What the fuck? Tak, ty jsi dobrý rasista, třeba snad. Takže já se ptám jenom otázka. Ono pojebe, ne? Když by jako měl jiná situaci, že Game 2. No dobře, pane Adam, ale vyjde už Hardcore Dead Signal konečně, abych mohl být první český streamer, který to slupne jak to hovno. Zajímavý ostravský návyky. Ty vole. Pán Čámník za 7, děkuju ti. Maniaku jíka 37. Do prdele, vole. Pavle, neber to. Já jsem viděl video. Já to prdele, to snad není pravda už. Já to seru. To tomu se nedá, tomu se nedá utéct, já to jebu. Já to kurva. Duna 2, už tento únor. Počkej, já to... To by dropnuli ty předtím. Kde je ten Airhorn? No jistě, škoda, že jsi byl mrtvý a já jsem ti tím chtěl vytrolit. S těma osama. No, on slyšel všechno. Normálně dávali jako stun prostě granáty. Tam bylo ale strašně hodně drahých věcí, to by mohlo Heisel všechno pobrat, ty blázne. Jsi to musel zastunovat a zaházet. Já si myslím, že Heisel na tohle to nemá čas, ani to ani jeho priorita. Kudy se jde k lodi?
Ježišmarja, on tady byl jenom 20krát a neví. Bavíš každý jeden večer, Vojto? Na toho červáku musíš musí otočit a utíkat ale do malá vďaka za to, že streamuješ a zaplňaš nudné večery. Hádám nás Češinko dnes ojednáče. Co to je detailní rozbor updateu 2? What? OK, další interakce. Už se dostáváme na další a další mety. Tohle jsem What? Chtěl. Tohle video bude jenom o tomhle. Přemýšlím, že tady tou sekci začnu tady to video, ne, protože... Update 2 je... Ty pičo, oni do Cyberpunku vydali Sex 2.1 update. Hovno. Blázne, já budu kyberpunkovat. Kolik začínají Game Awards? V 1.15 je pre-show. Za 18 minut. Ty pičo, okay. Sex update, ty vole, je tak moc back. Rande s penem. Jako, to je na další a další mety. Výborně, postupujeme pomalu, ale... Je to vyloženě ten lore master, jak to komentuje. Jste, tohle je můj nový wallpaper, jdu tu hru nainstalovat hned. Jistotou. To je všechno! To je všechno! A tak ty moves by mohly být trošičku... Tak přesně chtěl. Tohle video bude jenom o tomhle. Ale je to dobrý, je to dobrý. Pokud by tady to byl... Dobré, a kde je druhá část? Ona tady není rande s Judy. Nejhorší video, vyloženě dislikeuju a odcházím. Tam, že mě teďka nesežere čr... Nějaký... To je možný. Tak tady tenhle ten hajzetův výkon ještě normálně hodnotím. Je to s Kibidy Toilet plišákem. To je bon. Jedna ku jedný. Cest Kibidy Toilet plišák. A mám s Kibidy Toilet plišáka. No já jsem se ale ptal, co to je, ne? Kdo ho má? S Kibidy Toilet plišák. Kokotí místo toho, aby mi dali 500 korun domů, tak mi poslali z Kibidy Toilet plišáka za 500 domů na adresu. Já dosti na to, že jsi ta škola, mě hlavně spadl. Idioti, nevychovaní. No tak jakoby podobnou odměnu by ti dneska poslal Heddin ze sociochatu, že jo? Kdyby se trošku snažil, sráči. Pavle, já jsem tak smutný, že nemám tu knížku. Neposlouchej ho, Pavle, on si s ní chtěl vytřít prdě a chtěl po tobě tvrdou měnu, protože si neváží přátelství ani dobrýho sponzoringu. Pavle, já si tak vážím tvé soutěže sociočet, je neskorumpovaná, je tak férová. Chci říct, že Vojto načítoval, jo? Že jsem jediný živý, jo? Nesoučíš, neříkám nic. Co to je za zvuk? Co to je? To je takhle píchá, kůžák v 50. Ty vole, ten beat se za chvíli začne stupňovat a ten Reznor dropne, kopiova. Okej, Pavle. Pavle, kterou ponožku dneska si máš? GTA 6 bude na Game. No to je jediná správná odpověď. Pavel sní tu, Pavel sní tu stvrdlou ponožku pod postelí. Co, na co čeká? No taky nevím, na co čekáš, ten GTA 3 tam nebude, už konzumuj. Uvidíme, třeba tam něco bude navíc. Určitě by se nevykašlali na největší herní event celého roku. Nebo aby měli nebo dva dny dříve, určitě tam bude nějaký bonus. No, no. Těch 120 milionů prostě zhlédnutí za 48 hodin, oni ty Game Awards fakt potřebují. Oni chtěli podpořit Jeffa, no. Na podporu Jeffa už tam je Kojimbo, felej. Všichni dead. Všichni dead, jen tak tak. Jen tak tak. Ale jako třinkatura dobrá, tuhle mám. Pozdrav mě na hlas. Čau! To je exot. On neví, že diváci se nezdraví, aby pozdravili v donatu. Ty vole, ne asi moje slova. Konečně dává smysl ten velikán. Konečně si vidíme z očí do očí. Co vás zabilo? Hele, přílišná střížádostivost. Ten je
nějak se zaleko, no, a teďka Pavle! Mě zabíjí to, že jste ten Airhorn. Pavle, poprs a dostaneš ho. To není von, to já není vím, von, já vím, ale stejně. Von, to je nějaký Lidl, prostě. No počkej, a jak zněl ten, který hledáš? Máš nějaký, jako čím bys mi ho přiblížil? Takhle zněl, přesně. Já to chci, já to potřebuji ukázat. No vidíš, to ukazuješ teď v 160. No, přes 2 kila musíme zabít. Jaký máš názor na anální mochito? Mám radši modré koule s ledem. Anální mochito zní jako něco, ty vole, co se stane? Co si můžeš udělat v kuchyni potom, co celá rodina oravců se vystříhá na klistýru? Jo. No, ale myslím, to jste nestíhli probrat. Protože to je pravdivý. A já že jsem nadržený. Počkej, co je na klistýru nadržený? Počkat, co? Co je? Co? Pavle, co? Pavle, víš, co je klistýr? Tamo, hej. Ty vole řekneš, že celá rodina dělá klistýr a Pavel to okomentuje a já že jsem nadržený. Hej, co se to tam děje, ty vole, v těch barácích, kurva? Hej, jsou fakt některý momenty, kdy já jsem rád, že se že žiju sám, tak opravdu, Pavel jo. Pavel to řekl, protože Pavel si za mě při Kristýnu hodil. Ty píču, no já mám dost. Ne, Pavel to má asociovaný, no má je pavlovský prostě, jako psi, když zacinkáš, tak začnou slintat, tak Pavel ví, že po Kristýru jde anál. Ty píču. No mám dost. Ještě to není sponsored Fortnite stream. Ty krásu. Pavel si myslí, že Kristýr je jedna z ingrediencí pro dosažení sexu 2.0, podle mě. Hail to the king, baby. Ty vole, tam Mlíkešovic rodina, tam to musí, tam musí být sranda. Dalo by se říct, že Mlíkešovic rodině to musí fakt cákat, no. Ty vole, tohle mě připomíná starý Fall Guy streamy na při covidu. Ale ne, ty, mě to připomíná Minecraft Dungeon stream, kde se řešilo. Holka mi ho kouřila, ale měla rovnátka. A pak přišel ten incident. Mzdičkový incident, ano. Ty pičo, ale jako, ale telefon 56, cinkatura. Tady je sklad, mám sklad. To je za 10, tak to je pěkná piču, proto bych se normálně nesehnul. Haló? Zase vás nevidím společně, zase jste se rozdělili, abyste... To kurva. Haló? Pavle, poslouchej. Znělo je... No. To kurva. Co to bylo? Poslouchej. Vojko, víš, co mi teďka říkal Pavel? Ty vole, já tam taky slyším nějaký orgasmus, že to je to. Pavel nahrál při klistýru. Vojko, ty vole. No. Přicházeli jsme ke dveřím a Pavel na mě zval. Jo, Honzo, sedni mi na obličej. To snad ne, Pavle, ty vole. Pavle, to není... Pavle. Ty vole, hajzecký má zkušení. Pavle, ty jako, chceš říct, že ty si nás nejdřív pozveš do game show a pak začneš dělat tyhle věci účastníků. Bacha. Ty jemstý, ne? Něco tam je. Chodí tam dále svině. Máme problém. Máme, no. Pojďte sem. Co tam je, co je? Pojďte vyskočit na to zábradlí. Tady. Jo, vyfajtíme, ne? A jak se k tomu dostane asi? Vyskoč. Takhle, ne. Já jdu na bejkic, jo? Já jdu na bejkic. Ne, ty máš lopatu, já ho budu bejkit. Pojďte. Je tady. Kurva. Umlak to. Ty pičo, no mě je zle, tam není žádný mezipatro, já trefil přesně tu díru. Na dvou patrech. Rikare, vše tady. Na dvou separátních patrech. Já nevím. Hej, jak jsem to vůbec pro... Jo, tady, já už se vidím, jak tam svi... No ty píčo. Jsme expert, ty vole, jsme expert v trefování úzkých otvorů, bohužel, pouze ve videohrách. GG. To není mezonet, no, tady ty vole to mezi patrovičko velice chybělo. Tam už nejdu, ty blázne.
Nezabila ho teďka ta tureta. Žel. Vyzloma. Kurva, tady je další. A ještě ten slyšení. Pojď sem. Tě nebojím. Ach, ty vole. Tak dneska jsem omládl tak o 5 let tím smíchem. Ten Pavel, ale... jak není vtipnej, tak je vtipnej. Ty vole, to je docela krutý, víš, že ty s náma poruši mrtev. To je pěkně čurácký, ty vole. Přesně, jakoby omluv se mu. Ne, jako já to chápu, prostě když někdo skončí třetí tak a půjdeme, poslední. Funko, když jsi mladší o 5 let, dobré, abych šel Funko, bych musel ovládnout. Jak se moc vyzná ve svým všechnu, tak prostě chápu, že bude hořkej potom. A už se tam asi vracet nebudu, ne, to je zbytečný. Je to hrozný hořečná, no. Melkar ví, že mu začínají už day offy, takže prostě... Tak začneme... Nebyla cinkatura, no, na day offy. Pokračujeme u Agraela, Rip Bozo. Hoši jsem ale spokojený, aspoň ke konci. Bude asi Heisen, za celý Rip ten play, Bozo. Jsme konečně udělali nějaký týmový play. No to jo, tohle bylo hodně týmový, to byla jako taková týmová sebevražda, ty vole. Ale podíleli jsme se na tom všichni a to je super. Viděl jsem zdečka v chatu, mě to stačilo. Oni asi nežijou už, ne? Zjistím, jestli se mu jde nebo ne. A jinak je to v hajzlu, no. Jinak je to v hajzlu, nemáme kvotu. Tak to skýháme akorát na Game Awards. Nemáme. Chalani, odlietáme. Já nejsem máme kvotu. A ještě zapácať? To nedáme tu kvotu, potom co nám to teďko vezme za 3 mrtví. O, tady už je to mrtvo na skle. Ale to nám bere jenom z účtu, co máme prostě vyděláno. Tohle nám... Takhle. Z toho, tu, co jsme nabrali. Pane, Uber dostavu, prosím. Děkuju. Protože když to platíš za ty plus, tak ti to nemá z čeho strhávat. Poslední den a nemáš love? Míňáme love, lebo jsme gadže. 40/400, to je C-čkovej rating docela, no. Tak, a teď, když jsme naživu, já chci kurva vědět, kdo komu čuchal k tomu pindíku. Ne, ne, neřeš to. Kdo mi dropne tenhle vzácnej lore? Neodravuj, pusk si písničku Let Me Smell Your Dick, pak pochopíš. Pavle. No. Je pravda, že jsi řekl Heisetovi, ať si ti sedne na obličej u vstupu a neřekl to mě, ty sráči. Je to pravda. A tak Heiset už s tím má zkušenosti, protože... Já. Mu smyslelo akné tím, jak... To je koko. Ne, já už to nechci nikdy slyšet. Jestli neznáte tenhle ten story time, kamarádi, tak my jsme hráli asi před 2 lety takhle League of Legends. Akné lore, ty pičo. Přišla do mě do chatu, ožrala holka, byla prostě natřucaná vodkou. Okej. No. A Heisetovi začala nabízet, ona řekla, aha, vidím akné, něco na to tady mám, domácí okay, meducínku. Takhle to nebylo. Domácí doslova. Meducínku pro mě pana Akňáčka tady mám. Ona řekla, že by mě můžu ti popsat obličej, to na to pomáhá. A normálně ty vole flash forward půl roku a Heiset byl bez akné. Melikare, a to je už ten zbytek, že mi potom ještě posílal cecky na Instagram. No? No však já vím. Ty debile, já jsem se málem utopil teď. Jak to můžeš vědět? Jsi mi to psal? Ty jsi totální kokot, já jsem se málem utopil. Ty pičo. To jsem zapomněl, tak to je možný. O, je to vyjelo až do nosu. Ty pičo, vole, prejak Kňáčku, to je čurák. Ty pičo, vole. No počkej, a fungovalo to teda Heisen? No tak jako podívej se na něj teď. No to je pravda, no. No a myslíš, že to ty... A počkej, ale ty vole, proč si nepoužil ne. Prostě ten tutoriál, co dávala Natila na YouTube? Co je jej kurva tutoriál? No nák ne, ne? Já nekoukám na Natilu. No a že jsi místo toho nechal jako... Byla kauza na začátku roku, to jak no, ale o tom nem... No ale o tom nemluvím, já mluvím o tom, že taky měla strašně dlouhý problém s akné a pak na to dělala jako dlouhou sérii videí, ne? Já jsem si vyřešil akné sám.
No, úplně sám ne, že jo? Dobrý. Já si myslím, že Heisen to by mi na to nestačilo, aby vysadil ty koncepci. No ale v podstatě bral jsem hormonální léčbu, takže jako ano. No tak úplně daleko. Píču, já to mám v krku. Já to mám až v krku, Pavle! Pavle, já to mám až v krku. Co mi na to řekneš? Asi bys to měl něčím prošťouchnout. Pavle, jaký je zvuk, když to máš v krku? Jaký to vydává zvuk? Jakový zvuk nemám. Máš. Máš. Nemám. Máš. To nedělá. Nemám. Tak to udělej sám, ne? Zvuk, když to máš. Tak to udělej sám? Ty vole... Jo takhle, aha, jasně, ne, já nechci flashbacky na pan, nech, promiň. Tak já jsem si strkal prsty. Dělej, no máme celý den, prvá Game Award začíná za 19 minut, do píči. Ne, asi, já už chci jít, já to chci skýnout, všechny můžu dál. Počkej, my jsme zarobili tolik, my jsme zvládli kvótu, ty blázne. Za 4 minuty je pre-show. Od 10 jsme zdali kvůli. No, to je dobrý. Ještě máme 3 klíče. Co dělá? Voda. Ale ten si ty věci. Dívej se, jak to je. Dívej se, nebude na ty tance. Pavle, ty jsi ty vole strašlivě nedočkavej. Zítra hrajem zvonek. Se uklidni, ne, do prdele, buď na to trošku citlivej na ten zvoneček. Na to nemůžeš jen tak mlátit a dělat s tím jak DJ. Je to prodaný, je, žiju. Ty vole, no. Reálně můžeme sít tu prostřední tu mapu. Nebude to Titan, ale bude to ta dobří v pořadí. Počkej, a tak příště až, ne? Mně přijde, že ten zvoneček nemůže být vůbec uspokojený z toho, jak si ho je bývzlo. Příště už začíná Game Awards, bro. Dine. Na Dine je zrovna dobrý počasí a ještě jsme tam nebyli. Já bych ještě rychle dal jeden den tou. Jo, přistaň, ne, dám. Čekáme. Hrajeme zítra, nebo co? Jo. Kdo hraje zítra? Zítra hrajeme znova. Ne. Tak říkáš to, že jo? Je, já si zapomněl to uvolat. Ty vole. Dáme tam ještě rychle jedno kolo toho Dainu, ne? Mapa, kterou jsme neměli. Máme 18 minut, kurva. No, za 3 minuty je pre-show, co když tam bude trailer, ty vole? Na Dead Island 3. Aha, Dine je flooded, tak je to v hajzlu stejně. V pohodě, já se nebojím trošku vody. Ty vole, chybí nám 12 korun na Titán do piče. Melichare, you afraid to get wet? Afraid to get wet? Tak co tam mám dát? Jo no jo, já zapomněl, on neumí plavat, no jo. Piču. Hele, ale všichni ostatní umíme plavat, že jo, aby jsme ho zase šejmovali. Tak co to mám Heisen, dát? No, proč mučíš? Já umím plavat, mám řidičák, mám maturitu, kurva, proč jsem tak do píči nezajímavý, Vojto, já vole. Už jsem z tvý dnešní šikany tak vyčerpaný, že se nebudu podílet na Melicharovi, takže... Jaha, takže chceš tím zakecat, že taky neumíš plavat. Neumím plavat. Neumí plavat! Ty pičo. Brud, dobrou staliště s tebou. Aha. No ale jakoby v Liberci je plavecký bazén, pojďme se to naučit. A tě budu držet jako táta, tě budu ale jednu ruku na hrudi, druhou v rozkroku a prostě ty i budeš dělat ty chvaty. Ale to je pravda, minule tam byl Al Pacino, což mi připomíná ten jistý incident, kdy nikdo u Pavla nevěděl, kdo je Al Pacino. Call of Duty campaign. A ty zprávě vypnul Game Awards.